den, dámy a pánové, jmenuji se David Kachlík a jsem anatomem na Ústavu anatomie 2. lékařské fakulty Univerzity Karlovy a dnes bych vám představil mozek. Mozek je velmi fascinující orgán, je součástí centrální nervové soustavy, která se tedy skládá z mozku, jehož modely tady vidíte, a míchy, která je skrytá v páteři a kterou tady nevidíme. Centrální nervové soustavy potom vychází periferní neboli obvodová nervová soustava, což jsou nervy, které se pak rozbíhají do celého těla a toto tělo řídí. Z těla, z receptorů přinášejí informace do mozku, mozek na ně potom odpovídá, vyhodnocuje je a nervy potom tyto informace vedou zase k efektorům, čili k orgánům, které s nimi pracují, což jsou svaly nebo naše orgánové soustavy. Takže se na tento opravdu fascinující orgán můžeme teď podívat stavebně, jak vypadá. Tady vidíme několik modelů, žádný z těch modelů barevně neodpovídá skutečnosti. Vidíme tu dva modely, které na sobě mají barevně označené oblasti, o nichž víme, jakou funkci mají. A pak tu máme tento model, který svou barvou může připomínat lidské tkáně, nicméně mozek sám o sobě je mnohem bělejší. Tento model má na sobě i cévy, které jsou pro výživu mozku zásadní. Můžete vidět, když se na tento mozek teď díváme z úplně opačné, čili z dolní strany, tak zde vidíme cévy, které vytvářejí na spodině mozku takový okruh. Tento okruh už v 17. století popsal britský anatom Willis, proto mu říkáme Willisův tepený mozkový okruh a ten je pro mozek zásadní. Víme, že srdce rozhání krev po těle pomocí tepů. Ovšem, kdyby do mozkové tkáně, která je velmi měkká, neobsahuje v sobě žádné vazivo, které by ho podpíralo, přišla tepová vlna a neustále by do něj bušila, je to jako kdybyste neustále klepali na rosol nebo na tlačenku. Postupně by se roztříštila. A tento Willisův okruh umožňuje, aby krev, která sem přiteče celkem 4 tepnami, 2 velkými, které si můžete sami vyhmatat na svém krku jako vnitřní krkavice, a 2 menšími obratlovými, které přicházejí páteří, tak sem přivádí krev, která pomalu krouží v tomto okruhu a plynule zásobuje celý mozek. Díky tomu se do mozku také kyslík dostává neustále se stejnou hladinou. Můžeme se nyní na stavbu toho mozku podívat. Z modelu můžeme tyto cévy odstranit, nebo si model otočíme tak, jak ho máme opravdu ve svém těle. Ano, je to model skládací, proto se mi tady trošku, když ho držím, rozpadá, ale můžeme si ho přímo rovnou rozložit. Celý mozek se nám skládá z několika částí. Když se podíváme na jeho průřez, vidíme část, která nám trčí směrem dolů. Této části říkáme mozkový kmen. Na ní potom navazuje mezimozek, který je skrytý pod koncovým mozkem. A na koncovém mozku tu hlavní část tvoří mozková kůra a její závity. Malá část, která nám z toho mozku, z tohoto modelu odpadla, je tato a ta se nazývá mozeček. Nyní se můžeme podívat na jednotlivé funkce těchto částí. Když si tedy z toho modelu vyndám mozkový kmen, je to ta část, kterou nezakrývá moje ruka, vidíte, že je poměrně malý. Sestává ze 3 částí, a to je prodloužená mícha, která nám navazuje na míchu skrytou v páteřním kanále, dále tato vyklenutá část, které říkáme most, protože nám na modelech spojuje levou a pravou část mozečku, ale je to jen zdánlivě. Tento termín vymyslel italský anatom Varolio již v 16. století a myslel si, že ta část opravdu jako most překlenuje obě 2 polokoule mozečku. My dnes víme, že to vůbec není pravda, funkce je jiná. A pak malá část, která je tady utopená, té říkáme střední mozek. Celý ten mozkový kmen má zásadní funkce pro náš život. Pokud bychom ten mozkový kmen okamžitě přetnuli, dochází k náhlé smrti, protože v prodloužené míše a mostu nacházíme centra dýchání, centra srdeční činnosti a s tím jsou spojená i centra reflexů, jako je sací reflex, zvracecí, mrkací a podobně. Kromě těchto základních funkcí samozřejmě slouží tyto části mozku také k převodu signálu jak směrem z dola z míchy, to znamená z receptorů, míchou a mozkovým kmenem až do
koncového mozku, tak potom k převodu signálu opačným směrem, to znamená, když se mozek rozhodne něco udělat z mozkové kůry a podkoří mozkovým kmenem míchou do nervů. Těmto cestám říkáme mozkové dráhy a není to nic jiného než výběžky nervových buněk. My víme, že celý mozek je složený z neuronů, čili nervových buněk, a desetinásobku buněk, které se o ty neurony starají, těm říkáme glie, staročeský název nervoklich, protože jsou to buňky, které vyplňují prostory. Jsou to tři druhy buněk, jedny se jmenují hvězdicové buňky, astrocyty, a to jsou takové chůvičky, které se starají o neurony, krmí je, vytvářejí prostorovou síť. Další se nazývají oligodendroglie, buňky s menším počtem výběžků, když přeložíme jejich název, ty vytvářejí kolem axonů myelinové pochvy. No a potom mikroglie, což jsou buňky imunitního systému. Ty nervové buňky neurony, ty nám tedy vytvářejí nervové dráhy. A tyto nervové dráhy, jak jsem říkal, jsou výběžky nervových buněk, to znamená dendrity a zejména jejich axony, a jsou dlouhé, některé často prostupují celou míchou a mozkem. A při jejich přerušení může potom dojít k výpadku určitých funkcí. Když jsem zmínil mozeček a můžu použít tento model, na kterém mozeček hezky vidíme, moje ukazováčky ukazují na šedou hmotu, které říkáme mozeček. Jaká je funkce mozečku? Tady funkce mozečku máme tři základní a můžeme si na ontogenezi mozku připomenout i filogenezi. Čili když naši předkové byli rybami, tak mozeček sloužil k udržování rovnováhy. Víte, že když ryba plave bříškem vzhůru, je nejspíše mrtvá. Pro rybu je tedy zásadní informace, jak se nalézá v rovině vodorovné. Když ryba vylezla na souš a stal se z ní plas, narostly jí končetiny a pro tyto končetiny tedy byla potřeba nová funkce mozečku, a to je postoj a chůze. Takže když se podíváte třeba na krokodýla, jak se líně pohybuje na svých končetinách, o koordinaci těchto pohybů se stará mozeček. No a když se z plazů potom stali třeba savci, a můžete si představit veverku, jak drží oříšek, potřebuje velmi jemnou motoriku v rukou. My samozřejmě také potřebujeme třeba pro hru na klavír, pro psaní a podobně. Takže se mozeček dále rozvinul a stará se zejména o koordinaci pohybů. V mozečku na nervových buňkách fungují látky, které umožňují přenos nervového signálu. Říkáme jim přenašeče, odborně neurotransmitery. Jedním z nich je kyselina gamma-aminomáselná. A na receptorech s touto kyselinou gamma-aminomáselnou dochází vlastně k soutěži s alkoholem. Čili pokud náhodou přijímáte alkohol, tak tento alkohol blokuje tyto receptory. A postupně dochází k ztrátám těchto mozečkových funkcí. Takže nejprve přicházíte při intoxikaci alkoholem o jemnou koordinaci pohybů, to znamená trefit se klíčem do klíčové dírky, a posléze potom o základní chůzi a postoj a nakonec i o rovnováhu. Přitom je zajímavé, že existují případy dětí, které se narodily bez mozečku. A mozek jako velmi plastický orgán se k tomu velmi dobře adaptoval a tyto děti nemají zásadní problémy s pohybem a koordinací, protože jiné části mozku převzaly tuto funkci. Tak, to jsme promluvili o mozečku a mozkovém kmeni. Nyní se podíváme na část, která se nazývá mezimozek. Mezimozek je v těchto modelech ukryt v hloubce pod touto částí. Ano, vidíme tady mozkový kmen. A tento mozkový kmen je nakonec zakryt malou částí mozkové kůry, která je schovaná v hloubi mozku. Říkáme ji ostrov neboli inzula. A pod ním nacházíme mezimozek. Z čeho se nám mezimozek skládá? Mezimozek, jeho základní centrum se nazývá mozkový hrbol neboli talamus. Ten se nachází uprostřed a říkáme mu lidově sekretářka mozku. Ano, je to taková struktura, skrz ní všechny informace, které jdou do mozku, tak skrz ní musí projít. A ona je připraví a potom předá mozkové kůře, což je vlastně takový ředitel lidského organismu. A i takový ředitel má vždycky nějaký boční kanál, takže jeden ze smyslů neprochází přes talamus, přes mezimozek, obchází ho, a to je čich.
To proto, že čich je úplně náš nejstarší smysl. A když jsme byli ještě krtkem, tak 75% našeho mozku tvořila čichová kůra. Víme, že pro krtka je čich zásadní. U člověka tvoří čichová kůra jenom necelé 1% celé té mozkové kůry, takže pro člověka čich již není zásadní, ale přesto víme, když čichem něco vnímáme, ať příjemného nebo nepříjemného, dokáže nás to tak ovládnout, že často ztrácíme kontrolu sami nad sebou. Takže součástí mezimozku, kromě tohoto talamu, sekretářky mozku, je hypotalamus. Hypotalamus, neboli podhrbolí, se stává ze dvou částí. Jednak z této malé části a potom, jak tady vidíte, tuto kuličku, to je podvěsek neboli hypofýza. Je to žláza s vnitřním vyměšováním, takzvaná endokrinní žláza, která společně s hypotalamem vytváří hormony, a hormony nám potom v těle ovládají další jiné žlázy s vnitřním vyměšováním, jako je třeba štítná žláza na krku, nad ledviny, slinivkové ostrůvky v rámci slinivky, které vytvářejí inzulín a podobně. Čili hypotalamus a hypofýza, čili podhrbolí a podvěsek mozkový, jsou nejvyšší autonomní ústředí, čili ústředí, která se starají o ovládání homeostázy. Slovo homeostáza nám říká, že v těle musíme mít určitou rovnováhu. Ano? Jakmile začneme cokoliv vykonávat, homeostáza se naruší, vytvoří se chaos, ale tento chaos potřebujeme, protože žijeme v nějakém vnějším prostředí. A tělo se opět snaží o to, aby se s tímto chaosem vyrovnalo a vytvořilo homeostázu pomocí hormonů a pomocí autonomního nervového systému. A o to se stará právě hypotalamus, dirigent těchto mimovolných funkcí. Tak, to byl mezimozek. A pak už následuje vlastní koncový mozek. Vlastní koncový mozek se stává ze dvou částí. Jedna z těch částí je skrytá mezi mezimozkem a tady touto částí, čili tímto ostrovním lalokem v hloubi, a říkáme jim spodinová jádra, neboli bazální jádra. Na žádném z těchto modelů nejsou dobře viditelná. Jsou to skupiny neuronů schované tady v hloubce a starají se nám o základní motorické vzorce. Jak si to můžete představit? Když chcete dobře hrát ping-pong, co uděláte? Jako správný Číňan, což jsou nejlepší hráči ping-pongu, si stoupnete za stůl a budete 10 hodin neustále hrát pálkou, až se přesně naučíte tento pohyb. A právě o vytvoření této pohybové smyčky se nám starají tato bazální jádra, neboli bazální ganglia. A existují i určité poruchy těchto bazálních ganglí, na nich si můžeme demonstrovat právě jejich motorickou, čili hybnou funkci. Určitě jste někdy slyšeli o chorobě, které říkáme Parkinsonova choroba. Postižení se projevuje tak, že pacienti mají určitý třes, pomalu se pohybují. To znamená, mají narušený pohybový vzorec. Ano, v klidu, když jste, by se vaše ruka neměla hýbat. Můžeme mít celkem 3 druhy třesu. Jeden z nich je právě při Parkinsonově chorobě, a to v klidu máte třes, a když chcete udělat pohyb, třes přestane a pomaličku ten pohyb provedete. Ano? Čili dochází k většímu tonu, většímu napětí svalů a dochází ke zpomaleným pohybům. Parkinsonova choroba, jak pak nám vzniká? Vzniká tak, že v jednom z těch bazálních jader, kterému říkáme černé jádro, neboli substancia nigra, a můžeme ho najít tady v rámci středního mozku, v tomto místě, tak zde dochází k zániku nervových buněk, neuronů, které vytvářejí dopamin. Dopamin je jedním z těch neurotransmiterů přenašečů, které jsem zmiňoval. A jestliže máme málo dopamínu, nefungují nám dobře právě nervové okruhy v rámci těchto bazálních ganglí a to se nám navenek projevuje jako třes, čili Parkinsonův syndrom nebo Parkinsonova choroba. Tak, když přejdeme od této skryté části hlouby polokoule k vlastní mozkové kůře, tak vidíme, že mozkovou kůru vytvářejí závity. Ano? Na tomto modelu je krásně vidět, jak je mozek takzvaně girifikován, protože závit se latinsky nazývá gyrus. U některých savců máme mozek hladší, těm říkáme hladkokorový, čili lysencefalové. U člověka naopak máme girifikaci, čili vytvoření závitů. To proto, aby ten povrch byl mnohem větší a aby se nám tudíž dovnitř vešlo mnohem více buněk. Celkově ten mozek můžeme rozdělit na 5 laloků, a to na lalok čelní,
vepředu lalok týlní, vzadu lalok temenní, nahoře lalok spánkový, tam, kde máme spánkovou kost. A nakonec lalok, který jsme viděli zde a je schovaný v hloubi, a to je lalok ostrovní, ze všech nejstarší a nejmenší. Ty laloky potom jsou rozděleny pomocí rých na závity. A když bychom udělali řez dovnitř, zjistíme, že uspořádání této hmoty, které říkáme šedá mozková kůra, je do 6 vrstev buněk. Na mozku vidíme různé barvy. Tyto základní 4 barvy nám právě označují umístění 4 základních laloků. Když použijeme tento model, na němž jsou rozmístěny barvy úplně jiným způsobem, tak tady máme určení funkcí toho mozku. Jak se vlastně na funkce toho mozku přišlo? Před přibližně 110 lety Corbinian Broadman jako jeden z vědců celý ten mozek rozkrájel a zjistil, kde se nacházejí jaké skupiny nervových buněk. A celý ten mozek rozdělil na 52 oblastí právě podle hustoty a zastoupení těchto buněk. Což nám ovšem nic neřeklo o funkci. K odhalení funkce mohou vést dva způsoby. Jeden z nich je, když máte pacienta s určitým porušením, podíváte se, jak vypadají jeho příznaky, a pak se podíváte po smrti na mozek a zjistíte, kde byla porucha. Dnes máme jiné způsoby, a to je například funkční magnetická rezonance nebo další metody vyšetřování, které se nazývají PET nebo SPECT, kdy necháte pacienta provádět nějakou činnost, necháte ho mluvit, dívat se na film, poslouchat ho, pohybovat se nebo se něco učit a sledujete na funkční magnetické rezonanci nebo na jiných metodách, které části mozku se na těch metodách doslova rozsvítí, které jsou aktivní. A ono nám to kupodivu koreluje s těmi oblastmi, které jsme popsali na těch pacientech. Takže když se na ten mozek podíváte, vidíte tady různé barvy, které by měly popsat, řekněme, 52 oblastí. My ty oblasti dělíme na primární a asociační. Primární, prvotní, víme přesně, jakou funkci dělají a mají tu funkci jednoduchou. Takže když se podíváme na tento model, vidíme tady tuto oblast, která je růžová, tak toto je motorická nebo hybná oblast. Nervové buňky umístěné zde se nám starají o pohyb. Budeme-li mít nějaké postižení v této oblasti, vypadne nám pohyb na určité části těla. Dráhy, které vycházejí z mozkové kůry do těla, jsou skřížené. Proč tomu tak je, úplně nevíme. Nicméně budeme-li mít poruchu v pravé části mozkové kůry v této oblasti, které odborně říkáme gyrus precentralis, předústřední závit, tak se to projeví u pacienta obrnou na protilehlé části těla, to znamená na levé polovině těla. Dokonce tady existuje přesné umístění těch oblastí, takže si se můžeme promítnout malého človíčka, říkáme mu homunculus. Ano? A použiju pouze jednu z těch polokoulí, neboli hemisfér. Tady na vnitřní ploše budou nohy a směrem ven na vnější plochu a dolů potom bude ležet tělo, hlava a ruka. Ano? Pokud musíme třeba odoperovat nádor v této oblasti, můžeme během operace sondou stimulovat určité oblasti a pacient začne samovolně hýbat tou danou částí svého těla a my se potom orientujeme a víme, že daná část není poškozená. Za tou růžovou oblastí potom máme 3 pruhy, modrý, šedý a světlemodrý. To je oblast, která nás informuje o hmatu, o bolesti a o propriocepci, čili polohocitu. Ano. Také je na ní úplně stejné umístění človíčka neboli homunkula, to znamená z vnitřní plochy noha a opět tělo, hlava, ruka. Co to je polohocit? Dám-li si ruku takto nad hlavu a chvíli tam nechám, jak to, že vím, že ji tam mám, protože ze svalů a šlach, ze svalových a šlachových vřetének, což jsou receptory, přicházejí informace do mozku a podle napětí těch svalů a šlach já nakonec vím, kde tu končetinu mám, i když ji svým zrakem nevidím. A když mluvíme o zraku, kde pak je primární zraková kůra? Ta je umístěna zde vzadu. Vidíte toto modré pole úplně v týlním pólu mozku. Tato oblast a i zde na vnitřní ploše je vidět takový
zářez, kterému říkáme sulcus calcarinus, čili ostruhový zářez, protože vypadá jako ostruha od ptáka. A v tomto místě je primární kůra. Zničím-li tady, pacient bude úplně slepý. Můžete si představit situaci, kdy vám něco narazí zepředu do hlavy, mozek se v rámci lebky trošku pohne. Proč se ten mozek neponičí? Protože kolem mozku jsou tři mozkové pleny, mezi plenami a mozkem je tekutina, mozkomíšní mok, a mozek v ní doslova plave. Ale při velkém úderu přece jenom narazí. Úder na hlavu přichází zepředu, ale mozek narazí tady vzadu. Čili narazí v oblasti vaší zrakové kůry. A co se stane? Máte před očima hvězdičky, mžitky, my tomu říkáme odborně fosfény. Kolem té zrakové modré kůry vidíme takovouto zeleně naznačenou oblast. To je také zraková oblast, ale už není primární. To znamená, nestará se o to, že vidíme, ale stará se o to, co vidíme. Na to jsme přišli tím, že jsme měli pacienty s poškozením této oblasti. Oni neměli poruchu zraku, to znamená, mohli jít volně po ulici, vyhnuli se autům a tramvajím, přešli, ale když jsme je poprosili, aby nám řekli, co vidí, nedokázali to popsat. Říkáme tomu vizuální agnózie, čili zraková neschopnost rozeznávat, popisovat předměty. Ano? Tak mluvili jsme o zraku, podobné oblasti máme pro sluch. Je to oblast, která se nachází tady mezi tou světle zelenou a tmavě zelenou. Někde v této oblasti trošku v hloubce je schována oblast pro sluch. Podobně máme oblasti pro chuť, pro rovnováhu a tak dále. Máme také složitější oblasti, a to jsou řečová centra. No. Řečové centrum nacházíme tady v oblasti této růžové a šedé. To je jedno řečové centrum. Druhé řečové centrum nacházíme tady v této oblasti. Vidíte, že se tam tady mísí více barev dohromady. To proto, že jsou to různé Brodmanovy oblasti se složitější funkcí. Toto centrum vepředu se nazývá brokovo a je takzvané motorické neboli hybné. Stará se nám o to, když chceme něco říct, to, co já teď provádím, o to se mi stará brokovo motorické centrum. Ale kdybyste mi chtěli položit dotaz, tak abych porozuměl tomu, co mi říkáte, o to se stará centrum tady vzadu. Tomu říkáme Wernickeovo centrum. Oba dva tito pánové to popsali na několika pacientech, kteří měli potíže. Tady vzadu potíže s porozuměním slova. Pacient měl pocit, že na něho všichni mluví nějakým cizím jazykem, že mu to dělají schválně a rozčiloval se kvůli tomu. Naopak pacienti s poruchou Brokova centra si byli vědomi toho, že se nedokážou vyjádřit, ale nedokázali to říct, často to nedokázali ani napsat. Měli problém s vyjádřením toho slova. No a mozek neobsahuje jenom centra, ale mezi těmi centry jsou i dráhy. My ty dráhy nevidíme, ale mezi těmito dvěma centry se nachází dráha uvnitř té šedé hmoty v rámci bílé hmoty a říkáme jí obloukový svazek, fasciculus arcuatus. Když ten svazek přerušíme, a i takové pacienty máme, tak oni rozumějí tomu, co jim je řečeno, dokážou mluvit s vámi, ale nedokážou ty dvě věci propojit. To znamená, nedokážou s vámi hovořit na dané téma. Vy se jich ptáte, jaké je počasí, oni vám říkají, že včera byli hrát fotbal. Tak a nakonec máme velká asociační centra. Tam můžeme rozdělit na dvě oblasti. Jedna oblast je tady, který se dotýkají mé dva prsty, to znamená, nachází se jak v temenním laloku, tak v týlním i ve spánkovém laloku a týká se prostoru a našeho uvědomění si sama sebe v prostoru. Ano? Můžeme si to zase demonstrovat například, když budeme mít tady poruchu, tak pacienti mají poruchu, který říkáme apraxie. To znamená, nejsou schopni se dobře obléct ze saka, sundat si ho, obléct si ho. Jak to? Neuvědomují si právě, kde mají končetiny, neumějí dobře integrovat svoje smyslové podněty, a to smyslové podněty zrakové, sluchové i hmatové a polohocitové. Ano? Takže mají poruchu z orientace v prostoru. Naopak tady vepředu, v čelním laloku, té celé oblasti říkáme předčelní neboli prefrontální, to, co je úplně vepředu, tak ta je pro nás jako pro člověka ta nejzásadnější, protože tady sídlí centrum naší osobnosti, úsudku, myšlení. A čím jdeme níže až dolů sem, tak spíše třeba i sociálního chování a vnímání nás jako sama sebe ve společnosti. Když použijeme filozofická slova, tak máme it, ego a superego, čili já jako
tvor já jako člověk a já jako člověk ve společnosti. Můžeme si to opět demonstrovat na příkladu. Před 150 lety se v Americe stala taková nehoda, že jeden střelmistr nedobře odvážel střelný prach a při odstřelu v lomu mu pronikla tyč mozkem tímto způsobem. Poškodila celý tento lalok a jedno oko. On to i v té době bez antibiotik přežil, ale z velmi inteligentního a slušného člověka se stal člověk, který se všech strany zprostě nadával a zajímali ho jenom přízemní věci. To proto, že si tou tyčí zcela zničil tuto prefrontální oblast, která vlastně z člověka dělá člověka. A jestli jste viděli film Přelet nad kukačím hnízdem od našeho slavného režiséra, tak v něm můžete vidět pacienta, jemuž se provedla na konci takzvaná prefrontální lobotomie. Metoda, která se používala v 70. a 80. letech v Americe, dneska už se nedělá. A u lidí s, řekněme, nestišitelnými projevy osobnosti se přetla vlákna, která vedla právě z této předčelní prefrontální oblasti do zbytku mozku, oddělila tak vlastně naše já od zbytku mozku a zabránila tomu, abyste projevili svoji duši, a řeknu v uvozovkách duši, čili svoje já navenek. Děkuji za pozornost.